V neděli 15. ledna se v tělocvičně základní školy Ležáků uskutečnil halový turnaj mladších žáků v Kopané. Turnaje se zúčastnili týmy FK Pardubice A a B, FC Hlinsko 2000 a 1999, FC Chotěboř, MFK Chrudim, Sokol Holetín a Sokol Herálec. Doba jedné hry byla 18 minut. Hrálo se systémem dvě skupiny po čtyřech, první dva ze skupiny do semifinále a dále o konečné umístění. O pořadí rozhodoval počet bodů, vzájemná utkání, rozdíl skóre, větší počet vstřelených branek a dodatečné pokutové kopy. Turnaj byl zahájen v 8:00 zápasem Sokol Holetín proti FC Hlinsko 2000. Pořízené video je z utkání Hlinsko ročník 1999 proti celku MFK Chrudim, které Hlinsko vyhrálo 3:0. V tomto utkání se trefil dvakrát David Nevole a jednou Vojtěch Klika. O třetí místo se hrály zápas týmy Hlinsko 2000 a MFK Chrudim. Bohužel výsledně pro Chrudim 0:3. Do finále proti sobě nastoupily celky Hlinsko 1999 a FK Chotěboř. Zápas nakonec Hlinsko prohrálo 1:2 a získalo stříbrnou příčku. Chotěbořští si právem odvezli první místo. Nejlepším brankářem turnaje byl vyhlášen David Zub za Hlinsko 99, nejlepším střelcem Jakub Pavlas z Chotěboře a nejlepším hráčem Vojtěch Klika za FC Hlinsko 1999.